Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa, kde si ukážeme nějaký parkour a tady se teďka nebudeme mluvit, takže... A Matés, máš na to 5 minut a 7 a 6 sekund. No už ti to běží, za 5 minut to musíš mít. Musíš to pak ukončit, jo? Já ti řeknu. Já se hlavně poběžím. To nebylo koleno. Všechno to bude. Všechno to bude už snad. To nikdo neviděl. Takže máte z vás. Takže já bych tady tohle video. Čekni, Pepův kanál naleznete dole a jako v Pepův kanál naleznete dole v popisku. Napíšeš to, ne? Jmenuje se Pepa Gaming. Slavnější. YouTuber. Dole videjka. Slavnější než já. Dejte mu odběr. Prosím a... A i ty Kubo Šubaši, a i ty Lucko. Jinak Kuba Šubaš, všechny čas si nebudeš bavit. A i s Lucko. Takže já bych tohle videjko ukončil. Takže Kubo a Lucko Šubaši. Širubařové, dávejte prosím Pepovi odběr, jak to schválná se nebudeme mít. Ahoj. A teďka Alek. já bych se s váma asi rozloučil a čau. Já vás taky.